Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska to vidím na takové mix video, kde budu natáčet takové online hry, které jsou teda dostupné pro všechny a začnu teda hrou a tak Robot Unicorn a tady je vlastně taková část, kde se ten jednorožec mění do různých sfér. Vlastně zvířat, takže jednorožec třeba, pak máme gorilu a tady vidíme obrázky, tady je drak, ježiš, tam bych se chtěla dostat, no nebudu to zdržovat a půjdeme na to, takže klik. Ale musela jsem dát teda pryč tu melodii, protože mám pocit, že ta by se do mého YouTube hned nehodila, řekla, o, copyright. Takže jdeme na to, bionk, skáčeme, a nevím vůbec, jak se to hraje, ale zkoušela jsem teda jenom dojít k vlkovi, a teď jsem dal spoiler, bude tam vlk. Takže, už hned se mi to líbilo. Uí, tak skáčeme a děláme za sebou krásnou duhu. Takže sem přidám nějakou hezkou melodii a uvidíme, kam až dojdeme, protože nečekám, že na 10 000 se a někam dostanem. Čau, delfíne. Ježiš, skaky. Uj, hvězdičky. A teď jsem Kung Fu Panda. Beďa, ježišmarja, já dělám salta. A tady jsou motýlci. Ne, tak znova. A chci aspoň toho vlka. Chci vlčka. Pojď sem. Teď nevím, jestli mám třikrát jakoby rozbít. Jo, asi jo. Pak se automaticky měním. Takže, až budu vlk, tak nebudeme rozbíjet hvězdičky. Uí, ne, teď jsem to přeskočila, bože. Oh, ne, brž, panda je zlá. Panda mi nejde. Tak znova. Máme poslední pokus a pak to můžeme hrát jinak znova, takže nevadí. A tam byla hvězdička. Sakryš. O body nám nejde. Ujong. Takže no, takhle krásně ukraje. Uo. Skaky, méďo. Je mi šanci. Takže je to jednoduchý. Ještě jeden! Yes! A jsem, ježiš, krásný. Vlk artický. Ne. Tak jsem si dlouho nepohrála vlka, no. Ok, můžeme znova. Aspoň ještě chvilku být vlkem. První. Ono to není tak jednoduchý, jak to vypadá. Skákej. Tak. Slyšíme zvuk? Medio unicorne. Dej to. Delfínci mě podporují. Jo. What? Skákej. Ne, jak to, že to vždycky poseru takhle na vlka. Chudák. Chudáček, můj vlčík. No. Šup, motýlek. Šup. Takže když to dám už na Kung Fu Pandičku. To bylo u kraje. Tak papej. Papa motýlky. Ještě jeden. Tak to bylo ochloupek. Můj kybernetický chloupek. Jaj, ten je nádherný. Wow. Oh, ne, takže teď jsme gorila. Já chci mít gorila, já chci mít vlk. Pojď. No jasný, takže. Jo, nosorožec. Bum. Ještě jeden. Co budu teď? Wow, já jsem drak! Oh, no tak toho jsem si teda moc neužila. Ale byla jsem drak, takže... Jsem gorila. To se hodí. Ne, kašleme na to, asi drakem nebudeme, takže dámy a pánové, zkusíme jinou hru, moment.
Takže máme tady další takovou koníčkovou hru jménem Penny a její odvážná jízda, takže cílem téhle hry je vlastně jezdit na koníčkovi, sbírat různé mrkvičky a jablíčka nebo co to tam je a vyhýbat se vlastně překážkám nebo je přeskakovat, můžeme to vyzkoušet. Tak máme tady krásného koníčka a reaguje to vlastně na myšku, takže ujong, ujong a sbíráme, uhýbáme. Tady máme přeskočit, ujo! Tak. Mano jsem trefila kládu. Tak, tady musíme přeskočit, bohužel. Tak, dokážem to. Wow! Oh, ne. Už. Pozor, kláda. Si klušeme. Vyhneme se tady kládě. Naše odvážná Penny už teda jednou spadla. A zase spadla. Jak to? A jak to, že to nejde? Skáču možná. What the fuck? Moc brzo? Nechápu. Dáme znova. Teď pojedeme jako ďábel. Ďábelský splašený kůň. Skákej! No a tohle přeskočíš. To je zajímavé. Dobře, takže se trošku uklidníme. Sbíráme tady spadané mrkvičky, zlatá jablíčka, zelená jablíčka, červená jablíčka. To se ale máme. Takže vlastně ta hra ani nemá čas, to prostě jedeš a jedeš. A až umřeš, tak umřeš. To spadneš. A tady ta zeď nám dělá problémy, jak to, že ji nedokážu přeskočit? Ne, nejde. No, nechápu to. Prostě tu zeď nepřeskočím. Schválně. Tady musím mít nějaký body. Takže na to nesmíme kašlat, musíme prostě sbírat. Ne. To prostě neskočím. Musím jít pomalu. Ne. Já nevím. No. Nevím teda, jak se mám vyhnout tam té překážce, nebo vlastně jaký přeskočit, protože to nějak nereaguje. Ne! Ale teď jsem skočila, jak je to možný? Žert jabka. Žer. Mrkve! Tebe přeskočíme. Yes. Pohodičkové. Ne, plot. Ten taky, ne, já už se bojím. Ne! Už jsem, ne! Takže tady nám jízda skončila, protože to prostě nedokážu skočit. Takže dámy a pánové, máme tady další hru s názvem Horse Jumping Challenge, takže už asi víte, o co jde, prostě budeme skákat a vyhýbat se překážkám, tady máme stručný návod, jak se hraje, takže play a jedeme, to je grafika, jaj, a skáčeme, žádná animace tam není, ale my skáčeme a vyhýbáme se, ježišmarja, strom, kam jdu, stále se vyhneme, skáčeme, jak umíme. Vyhnem se tady. Oh. Skoč, oříku můj. Wow. Vyhni se. A skákej. Čů. Takže to dokážem. Wow, šutr. Další šutr. Takže dobré, to zvládáme. V pohodě. Další šutráci. Nechceme. Znova. Musíme rychleji. A
tady máme křoví. Já tam nevidím, já tam nevidím. Co mám dělat, když tam nevidím? Ui, ui, ui. Kudy, sakra, kudy? To je adrenalin. To je něco jiného, to není Star Stable, sakra. Tak nic, no. Skoro v cíli. No jasný. Tak jsme to zvládli. Trošku failu, ale bylo to znova. O, takže jenom jedna jediná try, takže taková mini hra. Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám tyto takové mini hry líbily a no, možná bychom mohli i někdy pokračovat a tyhle ty vlastně hry bych vám mohla hodit do popisku, abyste si je teda mohli zahrát, pokud chcete. Takže ahoj, uvidíme se u dalšího videa.